Takže chybějící feritový jádra v cívkách jsem vyřešil tak, že jsem vzal starý sovětský rozbitý tranzistorák. Vyextrahoval jsem z něho mezifrekvenční transformátorky. Z nich jsem vytěžil feritový jadírka, ale protože jsou o desetinu silnější než ty původní, tak jsem je vytěžil i s tím plastovým závitem. Dal jsem to tam tak celý a je to dobrý. Přilepil jsem to tam a hotovo. Oni jsou o desetinu větší, ty jadírka, takže to tam nejde našroubovat. To... Samozřejmě to se rozláme, když to někam rvete násilím, to musí chodit volně. A takhle to je udělaný, no. Musí to tam být, aby šlo nastavit předmagnetizační proud. Tak, mám to tady na stole, ale na stole to nejde pozapojovat, takže to budu muset nastrkat do škatule. A pak to teprve vyzkoušet. To je jak kondor, to jak nestrčíte do té škatule, tak to se z toho zblázníte. Tak kde je ta pružina, co jsem tady onehdá našel? To je ona. Asi. Ty dvířka budou vyskakovat ven. Tam úplně chybělo tady ty vodítka, aby ty dvířka zůstaly na místě. To ta renovace bude trvat měsíc ještě. Já mám 10 kazeťáků, který čekají na opravu. A budu tady měsíc opravovat jeden. Co s tím kdo dělal za hrůzy? Kdybych dal drát tady přesto, tak by to zůstalo na místě a nevyskočilo by to na mě při otevření. Že jo. Tak dal jsem tam drát ze spodu, aby to nevyskočilo při otevření. Nějak to chodí, no, není to úplná hitparáda, ale... Co tam můžu vymýšlet? Tady je kazeta, tam nemůžu nic dávat, nějaký panty nebo něco. No. To je asi tak nejlepší řešení. Některé kábly ani nebyly průchozí, protože oni tam ty vodiče nakrimpovali na ty budáky v těch konektorech a i s izolací, takže když se to neprokouslo, tak to nevedlo. To je teda díl. Kde to je? Strčení. To tam nedošáhne. No potěž! Nám už nic nebrání připojení zařízení k elektrické síti. Otočíme a zapneme. No, tady jsem zapomněl očistit ty počmárané tlačítka. Hezky. Ježišmarja, to je... Vidíme, že zařízení není připojeno. Ale nebo nic nedělá. Má to nějaký vypínač ještě? Nemá, že jo? Takže to nefunguje. Stejně budu muset něco udělat s těma dvířkama, protože toto je katastrofa.
Sa. Nic to nedělá. Pojistka tam je. Mělo by to. Mělo by to jít. Divný. Co to něco dělá? To jsou hrozný zvuky. Motor běží. To je hrozný. Výšky. Hloubky. Nic to nedělá. A svítí u žárovky. To stejně blbý, jak to bylo. Po opravě všeho, po výměně všech kondenzátorů, po přepájení všech studeňáků, všech 150 studeňáků, jak je to úplně stejný, jak to bylo předtím. To opravdu potěší. Předtím vlastně neběžel motorek, takže je to trošku lepší. Ani autostop nefunguje. Tak si ověříme to napětí aspoň. Sedmnáct a půl voltů. 9 voltů. V těch schématech nejsou nikde označený napětí, takže stejně nevím, co tam má bez napětí. Ale baterky dávají 9 voltů, takže předpokládám, že těch 9 voltů bude správných. Změříme to na tom regulátoru otáček přímo. Je tam rovných 9 voltů. U nás je v pořádku. Teď vyzkoušíme výstup na sluchátka, jestli to najde z toho aspoň. Výstup na sluchátka to chodí. Ale jenom z jednoho kanálu. Když to je takový... Nebzuč. Jeden kanál bzučí. Takže hraje nám jeden kanál a jenom ze sluchátek. Ještě zkusíme linkový výstup. Linkový taky funguje. Tak jenom pravý kanál. To je možná blbě zapojený tady toto. To jsem si dělal pro Vilmu tady tu redukci. Vypnu kameru, teď se tady v tom budu měsíc vrtat a pak vám řeknu, jak to dopadlo.
Neuklidil jsem si po sobě bordel na desce. To bude možná ten problém. Hlavně, že máme estetický standardy, no. Tady byl cín mezi cestama, bylo to zkratlý. Zapomněl jsem to očistit. To se stane prostě, no. A i v lepších rodinách se to stává. To jsou ty konektory pro ty desky. Tady taky. A tam byly studeňáky všude, tak jsem to přepájil, jenomže jak to bylo zaxidovaný, tak to nešlo, nedržel na tom cín. Tak to bylo docela jako boj. Ale mohl jsem to přečistit. Odpálím si integráče a budu tam jít jenom na okrasu potom. Můžu se na to dívat, jak je to krásně bílý, jako sníh. Kazeťák nehraje, tak mezi sebou zkouším prohodit ty dva operáky. Jsou tam dva stejný. Uvidím, co to udělá. Protože jinak je všechno v pořádku. Doufám, že aspoň jeden je dobrý. Jestli to neobjasní záhadu, tak budu v koncích, slušně řečeno. Kolečko na jedničce, je to dobře. Ten druhej. Prohodil jsem ty dva operační zesilovače, tak teď zkusím, jestli se něco nezměnilo. Nic se nezměnilo, pořád to nehraje. Vytáhnu záznamový zesilovač a začne to hrát. Jenomže to pak nenahrává. Tak já nevím. A zesilovač je v pořádku. To se jenom propojí, tady je jenom propojka na tom konektoru. To je propojka na konektoru. Která způsobí to, že se utlumí reprodukce. A co s tím mám jako dělat? Nic s tím neudělám. Schémata mi nepomůžou, tam je něco namalovaný ve schématu a v reálu je to obráceně, nebo jinak je to. Celkový schéma tam chybí. Desky jsou ještě přelakovaný. Nejsou elektroinženýr, asi s tím nic neprovedu. Jak říkal Tesla Radio, pokud tomu nerozumíte, tak se v tom nehrabte. Takže já to asi deaktivuju, tady tu desku. Já už jsem ho deaktivoval, tady jsem to rozpojil, tu cestu. A zase je to teda přepájený, ale můžu to zase odpájet. A prostě to nebude nahrávat, no. Abyste neřekli, že jsem nic neopravil, tak tady ten autostop, jak nešel, tak já jsem tam dal nevhodný tranzistor, ta KT940. Ta má moc vysoký práh sepnutí nebo otevření nebo co. Tak jsem tam dal druhý a normálně to funguje. Vypadá to jako originál a všichni jsou spokojení a šťastní. Tady vidět ten křivý řemínek. Plně. Stejně by se na tom nedalo moc nahrávat, takže to je jedno, že to nefunguje. Z hlediska přehrávání to bude normálně plně funkční stroj. Tady mám desku. Chcete desku? Já ho tam vrátím zpátky. To se může hodit ještě.
Sláva. Teď zkouška funkce paměť. Vynulujeme počítadlo. Je tam něco vidět. Teď si jakoby pustíme písničku. A protože je písnička úplně krásná, tak si ji pustíme znovu. Tím, že přetočíme na nulu. Samo se to vypne na nule a můžeme si ji pustit. Už, ale ještě jsem nenastavil kolmost, takže tím se odebírá. Dobrý. Tak, teď musím nějak vyčarovat kryt na baterky. Něco jim to vyčistil. Kontakty jsou hezký. Tady mě zaujalo na tom štítku, že tam je napsaný napájení buď to 6 velkýma monočlánkama, nebo 7 malýma monočlánkama. Tak to by mě zajímalo, kam si ten 7. článek mám strčit, jako. Asi tam do té prohlubně dole. To schválně musím vyzkoušet. Jestli to bude fungovat vůbec. Půjčíme si baterky tady z tohohle. ...v scéně politické. Juliana Guadagnini, která zajmuje se pedofilí rovněž jako psycholog právny, podkreśla v rozmowie z Radiem Watykańskim, že v žádném wypadku nie można jej uważać za orientację seksualną. Zauważa natomiast, że bardzo często jest ona konsekwencją coraz łatwiej dostępnej pornografii dziecięcej. Pornografia. Jednou to zapnął, a już są tam takie rzeczy. Jest to niebezpieczne, ponieważ wraz z zalewem pornografii dziecięcej w sieci coraz częściej również nieletni ulegają pedofilii. Trzeba bić na alarm, bo na nastolatko... O, penis drhaje pięknie. Proto ho používám na záchodě. Jako. Mám tam 7 článků malých a nejde to. No, je tam napsaný 7 elementů 343, což by měly být tady tyhle. To je nesmysl, teda podle mě. Jak bych to tam asi tak naskládal. Tak buď to neumím rusky, nebo to je zase nějaký zmatení nepřítele. Velký články nemám, tak ty tam zkoušet nemůžu. No, jdu udělat ten kryt. Hmm.
To bude značkový kryt úplně. Hotovo. Tak proto jsem dělal ten kryt, aby to tam drželo. Můžeme konečně udělat ty potisky tady, aby to tu nebylo prázdné. S tou barvou je to takový, měla to být spíš světle šedá a je to taková bílá úplně. Ale v té drogerii, když jsem to kupoval, ten lak, tak to byla taková tmavě bílá. Je to trochu tmavší, ne? Moc ne. A jedno, nám je to stejně jedno. Kdybych to vykuchal a zabudoval do toho topinkovač, tak vám by to nevadilo, ještě byste mi napsali, že jsem tomu zvýšil užitnou hodnotu. Protože, už tady mám zapojit nahrávání. Topinkovač používají všichni, na rozdíl od kazeťáku. Kurva. Mohlo to být lepší, ale i horší. Tak, ale to nalepit čikmo, bude to víc moderní.
jak to tam je, trošku níž. Takhle. Jsou tam bublinky, ale kdybych na to vyvinul tlak, jakože to víc uválím, tak se to rozmaže. Ten ingouz je pořád tekutej, takovej, to je jak olej, no. To by se rozpilo. Takže na to nesmím šahat vůbec. Takže to jsou ty moje výsledky toto. Ještě by tady měl být nápis levej a pravej indikátor, ale myslím si, že to poznám i bez toho, který je levej a který pravej. No, teď mě zajímá, co to vlastně přehrává v režimu mono a stereo. Takže si tam pustím kalibrační kazetu, na které mám nahraný levý a pravý kanál, abych poznal, co to vlastně hraje. Pravý kanál. Pravý kanál. Teď je to v režimu stereo. Pravý kanál. Takže v režimu stereo to přehrává jenom pravý kanál. Pravý kanál. Levý kanál. Mono. Pravý kanál. Levý kanál. To přehrává oba kanály. Pravý kanál. Levý kanál. Pravý kanál. Takže přepnou do režimu mono. Dobře. Odšumovač. Celá škoda, že to neukazuje ty VU metry a i při přehrávání. Ukazuje to jenom to, ale ukazuje to. Tady to ukazuje napětí a tady to ukazuje, jak jsou dobrý opravář. Jinak je zájem o kazetové magnetofony. Celkem zájem o kazetové magnetofony upadl v poslední době.